Jednosměrná zastávka GTH na lince 131 tu není zas tak dlouho. Teda vlastně je, jen to má malý háček. Dříve se totiž jmenovala nádraží Bubeneč, protože stojí hned vedle něho. To bylo uvedeno do provozu již v roce 1850 spolu s tratí Severní státní dráhy z Prahy do Levosic. Provoz na nádraží byl ale 29. srpna 2014 v předvečer zprovoznění zastávky Praha Podbaba ukončen a tak zde musel dojít ke změně názvu. A to sice trochu neoriginálně, ale vcelku pochopitelně podle ulice, ve které leží. Ona samotná je vcelku strohá. Úzký chodník na straně jedné a v létě trávou zarostlý a na podzim listím zasypaný svah se stromy na té druhé. Do něho jsou vsazeny tyto a o kousek dál ještě jedny tajemnější schody vzhůru. Když se po nich vydáme, v zápětí dojdeme do bubenické vilové zástavby. Ta slouží mimo jiné jako zázemí nespočetného množství ambasád a konzulátů. Zpátky ale k zastávce, konkrétně k jejímu vybavení. I když ono se o vybavení ani tolik mluvit nedá, na jediném nástupišti totiž prostě stojí jenom sloupek a jeden z asi 5 druhů pražských odpadkových košů. Celé je to ale ospravedlnitelné, protože v současnosti je zastávka využívaná jenom minimálně a i proto je na znamení. V souhrnu musím konstatovat, že si tu připadám trochu jako na konci světa. Na druhou stranu je tady celkem útulno a dokonce tudy můžeme dojít i do stromovky. To všechno zlepšuje hodnocení na konečných 61%.